Ne, chyniky. Vendulko, pojedeš na výlet? Pojedeš na výlet, prosím. Pojedeš na výlet, Vendule. Já to nesníhám, Vendulko. Vendy. Běž otevřít auto. Holky. Hop. Počkej, já tak vydám. On je bere sebou. Ne, Vendul posuneme. Hele, a je tam. A teď jsem tam jede, střík bere. Teď jede jenom do toho zvedem, jak jsou a tam si můžou. Tam si jdeme sebou, víš, dovnitř. Nenechávají. Ne, nenechá. Ne, nenechávám. Kam jedeš, Vendulko? Noviny, jak tam půjdeš pro noviny? Do toho. A tam taky můžeš mít? Kam taky zónu si vezmu. A už leží a už čeká. Ale ne, ať tím, že to nevím. Ne, to ne.